Takže čau, zdraví vás vodka, dnes je tu se mnou Mikeš. Dobrý den. Ano, a dnes to bude taková spíš jakoby zkouška Camtasie, což je vlastně dobrá zpráva, že by se mu natáčet déle než 15 minut. To je déle než 10 minut, ano, sorry. Tady kámoš to na YouTube mi to udělal, ale ještě k tomu s Camtasí můžu natáčet libovolně, myslím, že jo? Což je docela dobrý. No a takže nevím, jestli se to dneska hodně povede, ale jestli ne, tak sorry. No a zahrajeme si Flatcraft. Bude to 5. díl z Flatcraftu. A nevím, jak to nazvu, asi možná takový speciálek nebo spíš zkouška Camtasie. Uvidím ještě. Tak si jdeme zahrát. Hej. Dogocraft. Postav ten domeček, co jsem stavil já. Tak dobře. To nechápu, co to jako teďko bylo. Tak to taky ne. Ano, ne, to jsem nemyslel. Já jsem totiž napsal na Flatcraftu nějaký jiný texturče a ono se mi to vyplo. Shit. Jenom lidi, já mám kašlík, takže asi tam bude slyšet jak kašlu. To je jedno. Trochu. Pojmenujeme to zkouška Camtasie. Camtasie. Já jenom potřebuji, počkejte, já tady jenom trošku to poupravím, jo. I ne, to jsem nemyslel. No to je jedno. Takže zkouška Camtasie. Tak, a můžeme začít hrát. Určitě teď, když mám tu Camtasii, tak určitě se chystám natočit nějaký další díl z Flatcraftu. Akorát potom bude problém to tam dávat na YouTube, což bude docela záhul, že jo, Mikeši? No. Ale tak co? Jinak lehce se to laguje, ale jako není to poznat, ale spíš jsou takový pomalejší pohyby, než místo jako nelaguje se to, ale jsou takový pomalejší pohyby, no. A to je jedno, to je v pohodě. Ahoj, takový zpomalý záběr úplně. Skudek. Nevím, jo, jinak vám děkuji za 418 shlédnutí, je to skvělé. No. A nevím, co by jsem řekl. Tak jestli něco Mikeš chce říct, nebo něco takového, chceš něco říct? No. Jenom, možná to bude znít trošičku jako reklama, ale podívejte se na Flygana, protože natočil český let's play ze hry Far Cry, 7. díl. A má hodinu a minutu. Má hodinu a 1 minutu, což je speciálkový díl. Takže se na ně musíte podívat. Sám. Teď jak to dotočíš, tak se na to půjdeme podívat. Já už jsem to možná že viděl. Jinak, tak já taky udělám menší reklamu, ale podle mě je to užitečná reklama. Určitě se koukejte na Goga, Minecraftáka a tak dále. I na Flygana samozřejmě. Protože jsou to dobrý roleplayeři. Tak. Když tak bych vám do popisku mohl dát seznam všech roleplayerů, na který koukám. To by taky bylo docela dobrý. Aspoň víte, na co koukám. Hodně často. Flygana, Ježíška, House, Jokera, Citrona, co ještě? Gry. Minecraft, Gry, Gogo, Pedro, Přesně tak. Svrček, Mentuška, Ati a nějaký blbce dál. Nejfake a tak dále. Je to hodně, no, spousta. Takže potom určitě zkusím, nebo určitě vám to tam dám. Do popisku videa vám dám všechny odkazy na ty kanály, na ty dobrý let's A já se jenom podívám na čas, jak jsme na tom s časem. Ano, za 5 minut, za půl minutky. To je skvělý teda. No a já bych možná neslibuju to, ale možná bych se pokusil zjistit, jak jakoby ukládat tuto. Myslím, že jako šlo by to na Mikeši nějak. Co? No jako ukládat si na Flatcraftu jako prostě jako tu mapu.
No, když jsem se koukal na toho, na Tomáše Soukupa, který to taky hrál, ale točil z toho video, tak on to měl asi 4 světy, tam měl uložený. Nebo 3, pár světů, ale jde to ukládat. Ano, tak to jo. A počkej, a nemá třeba on jako kupovanou, jakože? Ne, to ne. Je vůbec kupovaný flatka, no, asi není to. Ne, ale asi tobě to nejde uložit. Nevím. Pokusím se zjistit. A jinak, jak jsem slíbil, jsem už jednou řekl, že to udělám, po druhé jsem zase řekl, že to neudělám. Tak teď říkám, že to někdy udělám, ale až bude čas. Tak to znáte, nemáme to, ředitelský volno, ve čtvrtek už jdeme do školy. A určitě spousta z vás určitě do školy jde až díl. Pokud chodíte na Gimpl. No. Třeba můj kamarád, co chodí na Gimpl, nebudu říkat kam, to by byla další reklama. Tak ten jde až, myslím, že 10. Což je docela dobrý, no. Takže jsem si říkal, že bych já jsem si říkal, že jestli bych třeba do 10. nešel na ten Gimpl, do 10. bych jsem byl jako na tom Gimpl, a do 10. bych se zase vrátil. Což by taky nebylo zase špatný. Ale ne. To bylo docela dobrý. Tak víš co, tam na Facebooku tam všichni píšou, že až příští týden jdu do školy, že už se tak netěší, jaký mají krátký prázdniny a my tady už ve čtvrtek do školy. Přesně. My tady máme co říkat, jo. Ježu čokoládu. Nic proti ředitelce, jo, ale jako... Mohla má taky trošku delší prázdniny. Ano. Tak já nevím, co bych tady dal mohl dělat. Pokusím se postavit nějaký malý baráček. Postavíme nějaký baráček. A pong, ale až najdeme nějakou pěknou rovinku. Protože teď je tady pěkný pet. Rychle, běž, foreste. Tady si potěžíme ještě jeden stromeček. Jinak pokud by jsem dostal, protože dneska je první 2013, ale ještě u babičky jsem nebyl, a takže tam je dárky teprve čekají. No a tak na 50% dostanu mobil. No, ne jako bezdotykový, ne nějaký pro důchodce, to asi ne. Nějaký dobrý, a takže pokud by jsem ho dostal, tak by jsem mohl začít točit vlogy, a pokud bych chtěl, tak by mohl Mikeš klidně se mnou. Samozřejmě Mikeš má taky dobrý mobil, takže ten by taky klidně mohl. A máš kabel od toho svého mobilu? Není to Nokia. A nebo by jsem taky mohl točit na foták. Já jsem řekl od tvého mobilu, a ne od tvé Nokia. Počkej, a ty teda nemáš kabel, že k mobilu? Mám. No, vidíš. Tak nebylo by lepší natáčet, než na foťák radši na mobil? Nevím. Shit. Tak ale na ten foťák je taky ten. No jako to jo, no, tak třeba nevím, třeba Minecraft taky třeba točil nějaký vlog na mobilu, taky to bylo docela dobrý. I když ten zase má už takovej taky luxusní mobil. Jako ne, že máš špatný, ale proti Minecraftákovi jako ty jo. To jo, jako. Nebo taky Google má dobrý mobil docela. Shit. Tak jsem natěžím jeden stromeček, a už tady těžím 10 dalších. Pliveme hlínu. A seberý, ty blbče. To už nejde sebrat, jo. Jo, jde to sebrat. Už jsem selektive. A jumpy. A nevím, tady vůbec není nějaká rovina. Prostě nejde. Jinak mám takovou
takovou starší novinku, kterou jsem vám mohl říct dávno, ale jelikož chodím za ségrou a u tým jde Minecraft, takže bych jsem taky občas, jednu za 14 dní mohl natočit třeba, nevím, 2 díly z Minecraftu. Tak nevím, pokud byste chtěli, tak dejte like. Bylo by to tak... Nebo mám ještě lepší věc. Natočit třeba bejt u tvý segry jako a přetočit si víc těch dílů a pak to tam jenom uploadovat. No, anebo tak. Ale to by musela vlastně moje ségra to tam dávat. A tak ona to už zvládá. Takže bych si třeba přetočil, já nevím, třeba 10 dílů a pak by to tam prostě ségra postupně dávala na můj kanál. A nebo, takhle by to bylo dobrý. A nebo taky by občas mohla hrát moje ségra. Já nevím, jestli by vám to nevadilo, tak řekněte. A že by hrála moje ségra a ona by to dávala na můj kanál, protože jak už jste si všimli, tak už jsem taky točil na mém kanál s mojí ségrou. Moje ségra je takový showman, takže to. No a nevím, takže takhle by to šlo, no tak jestli byste chtěli Minecraft, tak dejte like. Nevím, kolik lidí by chtělo, aby jsem natáčel z Minecraftu. Určitě víc než jeden možná. Když bude 5 lajků, tak začnu natáčet z Minecraftu. Takže nikdy jsem neměl u videa 5 lajků, takže doufám, že těch 5 lajků seženete někde. Ale ne, já jsem tady na Facebooku a takový obrázek mě tady rozesmál. Jo. To je debil. Tady, ne, co si dělám, ty, já jsem úplně vypatlaný kret. Pardon, že mluvím prostě, ale ještě stříhat neumím videa, takže sorry. No, možná by to šlo nějak stříhnout. Koleda, Štěpánec, ale jsi myškaně. Děláme tady reklamu na Mikeše. Co je, jsou trochu Mánoci, tak se ještě zpívá. Nevadí ti, že ti děláme reklamu? Ano, Mikeš asi zavěsil. Asi se rozbrečel. To se nepovedlo teda, tak pardon a já se vám omlouvám, ale přihlásím se asi za chvíli. Aha, ono to vypadlo. Takže za chvíli se přihlásím, jen co vyřeším ty problémy s Mikešem, ano. Je zatím čus. Ano, takže jsem zpět. Jenom kouknu, jestli to fachá, dobrý, fachá to. Ano, jsem zpět a tady počkej, já tady jenom trošku ten zvuk musím. Audio. Shit. Ano, už máme 13 minut. A tady se mi to moc nepovedlo. Takže to jsem trošku podělal, tak to taky omlouvám. Jinak to bylo jenom, aby jsem řekl, proč to vypadalo, prostě nějaký menší výpadek při hovoru. Tak to je jedno. A schválně, mám ještě lepší. Kdo umí udělat smajlíka na Facebooku, to pop, to hovno, ten novej ten, tak dejte like. Ano, takže hodně lajkujte. Takže už vlastně tady pro vás máme 2 challenge. Musíte dát více než 5 lajků, aby jsem začal natáčet z Minecraftu, aspoň jednou za 14 dní, pár dílů. A ještě dejte like, pokud znáte toho debilního smajlíka, ze kterého určitě všem hrabe. Takže ty to už je všude. Mě už to úplně... I když ty jsi to v podstatě tak trošku prozradil, že jsi tam řekl to pop. A to je jedno, určitě spousta lidí nebude vědět, jak na toho smajlíka. Jinak já jsem takový machr, že už umím dokonce udělat smajlíka. Víte, jak zpívá Gangnam Style? Opa Gangnam Style. Trošku nepovedené ale to je jedno. Opa Gangnam Style. Mikeš. Ne. Reklama. Každý. Mikeš, trošku nepovedený logo Mikeše, ale to je jedno.
Ale nebojte, tak tady uděláme dřevěnýho sněhuláka. A ručičky. Pěkně ručičky. Dobrý. Musíme dát like a sdílet, ať zničíme všechny ty hovna. Ano, takhle vypadal Mikeš, když se narodil. Ne. Takhle v podpáždí mu začaly růst pěkně stromečky. Tak počkejte, my to uděláme. Takhle. Ano, takhle nějak vypadal Mikeš, když se vykoupe. A takhle vypadá Mikeš před vykoupáním. Přesně, úplně takhle, úplně přesně. Včera jsem nic spál a takhle vypadal. Takhle vypadal před vykoupáním, takhle vypadá po vykoupání. No uznejte sami, jak je to lepší. Jestli máte radši dřevěnýho Mikeše, tak dejte like. Pokud nemáte rádi dřevěnýho Mikeše, tak dejte dislike. Ne, dělám si srandu. Tak jestli ho nemáte rádi, tak sdílejte na Facebooku, nebo kdekoliv. Jestli máte rádi pumpkinovýho Mikeše, sdílejte, pokud dřevěnýho, lajkujte. Wow. Ještě mu doděláme nechty. No, všechno takové postižené nechty. No a nevím, už z Webcraftu nevím, co by jsem dál vymyslel. Tak asi možná se dáme. Možná vám ukážu svůj Facebook. Ne. Shit, to jsem nějak podělal. Tak to sám mocinky omlouvám. Jo, funguje to pořád. Ne, že to funguje, ale já nevím, proč to audio pořád leze dolů. Nevíš, proč to audio, ten zvuk pořád leze dolů? Ne. Nějaký postižený. Asi už to chápu. No, nebudu to řešit, je to úplně jedno, když tak si s tím potom pohraju. A Skype vám neukážu, ale ukážu vám ho. Ano, tady máte mé jméno. Pokud si chcete, přidejte si mě. Jsem skoro vždycky online. Tady vám udělám reklamu na pár hráčů, takže třeba na Pavla. Tady na moji ségru, kterou určitě znáte z těch speciálů, co jsem u ní natáčel. Ano, určitě ji moc znáte. Tady jmenuje se Vodnice 29 a teď vám uděláme reklamu na Mr. Kočára. Teda na Mika. Takhle se jmenuje Kucírkovi 5, ano, jmenuje se doopravdy Matěj oni se jmenuje se Matěj Kucírek 5, ano, tak nějak se jmenuje. No, máme Kucírkovi 5. Kucírkovi 5, jakože Kucírkovi, jakože pěstujou kucírkojc, pěstujou kucírk, pěstujou kucírk. Kucírkojc pěst. Ano, přesně tak. Já si udělám na čas, protože to je strašně úplně zajímavý. 18 minut. V pohodě. A pak to budeš na YouTube dávat půl hodiny. No to určitě. Já se vám přihlásím za chvilku. Ano, jsem zpět, ano. A já ukážu na ten svůj Facebook. Facebook. Face. No vás to neurazí, když vám ukážu svůj Facebook. Shit. Welcome to Facebook. Login in sign of clear mode. Mirek Minecrafták. Přesně tak. Mirek je Minecrafták. Dvě události. Jak to jde? Dobrý, no tak tuto je do prekínka. Trošku se to seká, jenom 75 lidí online. Tak to není zase tak velká hoven. No, bohužel teď jste viděli asi odpověď na to, co jste neměli vidět. Takže bohužel
No, ale pokud jste nevšímaví, tak jste si toho nevšimli. Tady doufám, že jste si toho nevšimli. No, ale za chvilku budeme končit, tak kolik máme? 20 minut, tak dejme tomu do 5 minut skončíme. Mám dobrý nápad. Podíváme se, jestli kdo hraje na Mainuj. Jinak, kdo nezná, Mainuj je server Minecraftákovo. Tak jdeme na Mainuj. Shit, Mainuj. A tam to taky. Ano, tak tam jdi mi keši. Akorát mě se to trošku díl načítá, protože jak natáčím tok. A jelikož můj počítač není mezi těma nejlepšíma, tak bohužel, a možná si cítím mýho psa. On je trošku Pedro hraje na tom. Na Mainuj je Pedro. Ano, Pedroušek, teploušek. No dávej mu blbečku vědu. Já jenom minými, víš, já mu nedodávám. Players. Jinak tady můžete vlastně v podstatě vidět hráče vlastně online, co hrajou na Mainuj. A jelikož se to trošku díl načítá, tak je to celý blbý. Pedro hraje. Jsem to říkal. Já on sbírá stromy. Pedro sbírá stromy? Jo? Asi jo, já nevím. Hej, tak to je dobrý. Ne, nesbírá. Ty krásu, ta mapa je trochu posunutá. Ale hrozně posunutá. Protože na takový ty šouplí, víš co myslím, ty 3D, tak tam normálně vidí, že Pedro je někde ve stromách, jako v lese, a když si dáš takovou tu normální, tu 2D, no. tak vidí, že on je na té jeho cestě, v tom jeho sídle. Fakt? Jo. Ano, tak Pedro tady něco dělá, ale jako se to strašně seká, tak na to kašlu. A nebo je taky dole. V dole. Tam někdy dole. Ano, opravdu nevím, co bychom mohli dneska dělat. Tak asi se pomalinku rozloučíme, akorát ještě možná se podíváme na můj kanálek. Aby jsem vám ukázal fakt důkaz, že mám opravdu 418 nebo tak nějak shlédnutí. Jo, dobrý. Taky bych chtěl pozdravit, aspoň já bych chtěl pozdravit Vodkovo fanoušky, co mi říkal o tom šešku neznámým. Tak je to docela týpek. Že měl nakreslit to, co měl nakreslit, to si příště nech. Ty. Ano. Ano, Gogo natočil další díl. Na to se potom hned podívám. Ano, jenom informace, že Ježich vytrolil Goga na Mainuj, a takže teďko Gogo natočil video, hele, už dokonce 419. Tak to je skvělý. No a to bude asi pro dnešek tedy všechno. A snad se vám video aspoň trošku líbilo, bylo to takový zkouška kamtace, jak už jsem řekl několikrát. A mějte se dobře, a jestli Mika chce taky se rozloučit s vámi. Papa. Takže čus.